Zůstaň místo. Zůstaň. Zůstaň. Ještě kousek, Pavle. Jo, a přiletí na nástřel pomalinku. A jenom jo, žádný hrady. A nechí to očuchat. Uvolní to, nechí, ať si to očuchne a povolí to v klidu. A pomalu, neběhej, ať jde pomaličku. Povolí na celou dílku, jdeme. No. To je přesně, co jsem čekal. Všímej si psa, ne mě. Netahají za toho. Povolí na tu dílku, ať si pracuje sama. Nelítej, pomalu pojď, co za tebou nepoběžím. A starší rozhodčí to budou akorát nadávat. Tak. Stůj. Stůj. No dobře. Tak ti pozbuď, ať hlásí. Tak jo, na. A tady k ní. Jo, jdi tam. Pochvalí, odepni to z krku. Ať se ti nedusí, odepni to. Tak jo, na. Je ta kočička. Hezký hlas, ať hlásí. Tak jo, na. Je ta kočička. Hodná. Tak jo, na. Hodná Lufka, hodná. Je ta kočička. Je tam. Tak je hodná. Hodná. Perfektní, teď ti pochval. Tak je hodná. Do toho hlášení. Tak je hodná. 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 Jsi to chtěla pustit, viď? No víš, počkaj se. Tak je hodná. Tak dobrý, vem jí do podpaždí, vem si do ruky, vodítko nech ležet, já ho vemu Petrovi. A já se vážu na tamto. Jo.